A závěrem si osvětlíme, jak to bude s Vánocemi na Metrobusu. Já se na to ptám toho nejpovolanějšího, tedy Jaslanexe. Děkujeme panu moderátorovi za slovo. Skutečně je pravda, že se tu množí dotazy, co bude letos za adventní kalendář. Tak Endere, jak to bude? Adventní kalendář letos nebude. Místo něj jsme si pro vás připravili dvoudílnou pohádku na téma změn na pracovním trhu. O propuštěném řidiči autobusu a propuštěném vlakvedoucím. Jenomže během příprav jsme zjistili, že je to velmi zajímavé téma, které si zaslouží být zpracováno kvalitně a úplně si to do Vánoc nedá stihnout. A proto tuto pohádku odvysíláme až během příštího roku. Ale Vánoce nezůstanou prázdné. Místo toho jsme připravili kratší přání pro pražskou integrovanou dopravu, konkrétně 7 zajímavých dárků, které jim ve videu někdy těsně před Vánoci předáme. A to není všechno. Samozřejmě během prosince budou vycházet i další videa, jak jste na Metrobusu zvyklí. No a také jsme si na příští týden připravili takzvané odpovědi na otázky. Můžete nám psát vaše dotazy? Kam? Ať už sem pod Express nebo na naše sociální sítě. Máte na to teďka pár dní a my z nich potom vybereme ty zajímavé, které budou zajímat i ostatní diváky a všechny na ně odpovíme, abyste se orientovali, co se tak teďka na Metrobusu děje.